úterý? To budu strašně nevyspalá. To nemám. Já jsem dostala e-mail, že nemám mít proužky. To vím. Nemám mít bílý, to taky nemám. Ale na co se mě pan Kraus bude ptát, to nevím. Asi by to byla trošku i otrava, kdybych to věděla. Tak žádnou jsem si nepřipravovala. To v tom e-mailu taky nebylo. A máme si ji připravit? Na co se tak lidi ptají? Jak to vydržel tak dlouho? Ne, já budu ráda, když to jako tak přežiju v nějakých slušnosti. Tady když se poperu s tím kolem, sednout se na ten gauč tak, aby mi nohy dosáhly na zem. Nebudu zdržovat. Ne. Ono to tady vypadá dost podobně jako u mě v práci. A to bych se utrémovala, kdybych měla být vždycky v práci trému.